Hráče necháme na začátek trochu rozhýbat, aby se rozehřáli a připravili na to, co je dneska večer čeká. Takže prosím vás, zaplňujte prostředí. Momentálně v nějakém prostředí a já bych od vás moc rád slyšel, v jakém prostředí se teďko nachází. Povězte mi to, vy, prosím vás. Prosím. Hospoda. Hospoda. Něco konkurenčního, pojďme ještě. Kaviště. Teď vás bylo moc najednou. Takže nějaký odvážlivec, který vyrazí... Staveniště. Staveniště, ano, jsou na staveništi. A hráči se vám teď představí, co nebo kdo jsou na staveništi. Prosím. Jsem míchačka s maltou. Jsem... Takový to vnitřní míchačka, to míchá tu maltu, víte? Jsem malta zbytečně padající na zem. Jsem... dělníková ruka, která se čistě náhodou odstla maltě. Dělnice Stáňa, kterou to moc nevzrušuje. Jsem všeobjímající práce na černo. Z vás vzadu, kteří nevidí, blondiák je tady obklopen Andrejkou, Drerem a Žakem a vypadá hrozně uchvatně. Kde se hráči budou nacházet teď? V bordelu. Zoologická zahrada. Zoologická zahrada? V bordelu. Jsou tady nějaké děti? Zoologická zahrada. Kdo nebo co jste v zoologické zahradě? Zoologické. Jsem žirafiny parušky. Jsem zoolog Karel, který prohledává nějaké zvíře, není si jistý jaké. Jsem zoologová ruka v nějakém zvířeti a neví v jaké. Jsem zoolog. Jsem otvor břicha široce rozevřený u zvířete. Jsem křeček.